Tak počkej, kámo, znova. Co točíš? Tady máš kýbl. Tak co proče? Už jsi zeškodil ty odporné žalvy? Co to jsi to pičil? To je dobrý. Tak jo. Hej, už konec. Tak si rozlož před sebe. Kýbl si tam postav vedle sebe. Počkej, hele. Ale říkám ti kurva chyba, jestli to natáčíš. Tohle to je myšlenka od pana Plzáka. Mně to úplně teďka přijde, jak když neukládáte do hrobu. Tohle to takhle taky bylo propadá se do země. Pod ním, já to vidím jako úplně ze spoda, ta hlína pod ním ustupuje a ten kýbl se propadá a pan Plzák v něm. No a byl jsem pomalený moje myšlenky.